Vítejte u dlouho očekávaných nákupů a novinek za březen a já se do toho rovnou pustím, protože tady mám spoustu věcí. Dneska jsem to trošku rozdělila do sekcí, protože jak těch věcí je hodně, tak chci, aby to malinko odsejpalo, takže začneme péčí. První produkty, které tady mám, jsou tyhle dvě masky ze Sephory. Tahle je Green Tea, je to normálně maska na obličej, taková ta látková, která je napuštěná. Tahle je vhodná pro mastnější a problematičtější pleť. Já už jsem ji měla asi jednou nebo dvakrát. Maska je výborná, je taková příjemná, chladivá. A samozřejmě dá se použít i víckrát za sebou. Já to prakticky dělám tak, že když ji použiju, takže tu masku potom vrátím zpátky do toho obalu, zasponkuji, aby nevyschla a dám ji do ledničky a takhle ji klidně ještě použiju dvakrát. Takže za mě super. Druhá je maska z růží a ta je v podstatě určená tady na oční okolí. Mělo by toto oční okolí jakoby vyživit, tak jakoby i trošku rozzářit. Já jsem na tuto masku hodně zvědavá, protože jsem ji ještě nepoužila a neměla jsem ji v minulosti, takže určitě v dalším videu dám vědět, jaká byla. U Sephory ještě zůstaneme, protože v Sephoře probíhala akce 1+1, tady na tyhle ty jakoby nechtové produkty nebo produkty, které se týkaly péče o nechty. A v podstatě tady ten oranžový, to je odlakovač Sephory, který je vhodný i na třpytky. Slyšela jsem, že údajně to s ním jde naprosto skvěle, že je to minuta vteřina a máte všechny nechty odlakovaný, takže na tohle jsem hodně zvědavá a myslím si, že to bude skvělý, protože recenze se na tenhle produkt opravdu nelišily, takže těším se. A tady tenhle druhý produkt je v podstatě pečující olejček na nechty a nechtové okolí, v podstatě na tu kůžičku, která roste kolem. Takže jednoduše stačí to otevřít, strčit dovnitř, prst namočit a v podstatě vám to vyživí jakoby nehet a to jeho blízké okolí. Ještě malá zastávečka u Sephory, tohle je jejich bubble mask, která je taková jakoby detoxikační a měla by tu pleť prokysličovat. A já už jsem tu masku vyzkoušela jsem ji na sobě a vyzkoušela jsem ji i na mém manželovi. A oba dva jsme konstatovali, že je to skvělý produkt. Vlastně funguje to tak, já vám to prakticky ukážu. Tady je pumpička. Vy si jakoby malinko vytlačíte, nebo já si tady malinko vytlačím na ten obličej samozřejmě více. A vy to na ten obličej vlastně takhle rozmažete. A ona ta maska za chvilku začne... Takhle vidíte, že už bělá pomalinku a ona začne jakoby sama napěňovat a v podstatě na tom obličeji vám bude, no tak jako bublat. Slyšíte takové jakoby bublání, praskání, jako kdybyste měli na obličeji pěnu. A ta maska funguje tak, že ji tam máte do té doby, než to vybublinkuje a pak to vlastně, tady už tady vidíte, jaká je to hezká pěna. A vy ji máte na tom obličeji do té doby, než vybublinkuje a pak jí vlastně ten přebytek, co tam zůstane na té pleti, protože je to takové lepkavé, tak to jdete smít. Za mě skvělý produkt, můžu doporučit. Dále jsem si pořídila tuto emulzi od Benefitu, což by vlastně měla být taková nějaká hydratační emulze, která by měla znásobovat hydratační efekt produktů, které potom používáte. To jsou zejména teda nějaké hydratační krémy denní či noční. A v podstatě bych řekla, že je to něco hodně podobného, jako je právě tento Sephory produkt, což je v podstatě takový jako koncentrát, který právě má tu samou funkci, že by měl znásobovat hydratační účinek jakoby dalších produktů, který na to vrstvíte. S tou Sephorou já jsem velice spokojena, je to úžasný produkt, používám ho už několik měsíců, je to hrozně příjemný, rychle se to vsakuje do té pleti, na té pleti nezůstane žádný přebytek toho produktu, takže pokud tohle bude podobné a bude to mít třeba ještě lepší účinek, pak to bude určitě báječný, takže určitě se dozvíte v nějakých spotřebovaných produktech, anebo mi dejte dolů vědět, jestli chcete, abych natáčela popřípadě i oblíbence měsíce, protože já jsem to naposledy natáčela někdy v listopadu, jmenovalo se to OK nebo KO a mně se upřímně jako, ten formát se mi samozřejmě líbí, ale moc se mi jakoby nelíbí ten název, takže jestli mi dáte třeba dolů do komentářů vědět, jak by se to mohlo jmenovat, protože většina lidí má různý jakoby favority, oblíbence a tak dále,
Takže pokud vás napadne něco originálního, tak mi to písněte dolů vlastně do komentářů a já se podle toho zařídím a začnu tady tenhle formát točit. V březnu jsem si pořídila i tuto pěnu do koupele od Balei ve vůni Red Love. Je to taková příjemná nasládlá vůně. Mám pocit, že v tom trošku cítím vanilku, ale není to čistá vanilka, je to taková, bych řekla, mix nějakého, řekla bych, drobného ovoce a právě vanilky, takže to není úplně čistě jakoby sladké, těžké. Je to v té koupeli velice příjemné, voní to hezky, v té teplé vodě se to hezky rozvoní, ne do těžka, ale spíše do té svěží strany, takže za mě jednoznačně ano a za cenu, která se pohybuje někde kolem 55 korun, jednoznačně doporučuji. V DMku jsem objevila ještě tento wash cream od Nivea, zatím jsem ho neskoušela. Měli ho v nějaký akci, prodávali ho přímo jakoby z displeje u pokladny. Vycházelo to někde kolem stovky, tak jsem na to zvědavá, jak to bude čistit a rozhodně se dozvíte v nějaké recenzi. V březnu jsem se Sephoře slovila ještě tento Matte Rescue od Benefitu, což by mělo fungovat jako něco na principu primeru, ale přímo primer to není, je to takový jakoby matující gel pro ty, kdo právě mají problém s masnou pletí. Má to teda takovou jemnou gelovitou texturu, jak asi můžete vidět u mě tady na ruce. Hezky se to rozmazává, hezky se to do té pleti střebává. Z tohohle pohledu s tím produktem jakoby nemám vůbec žádný problém. Cena je někde kolem 1000 koruny, už jsem ho vyzkoušela několikrát a musím říct, že zas tak výrazný efekt na moji hodně masnou pleť to bohužel nemá. Takže pro mě to úplně není hodnota za peníze. V průběhu března jsem udělala i takovou náhodnou zastávku kolem nějaké starší teta drogerie, kde jsem si chtěla vybrat nějaký balzám na rty od nějaké české značky. Což nakonec tak dopadlo, vzala jsem si od Reginy tenhle ten jelení lůj s placentou. Tak jako příjemně, hezky to voní, asi jako si pamatujete placentu kdysi. A musím říct, že to má opravdu hezkou vyživující funkci, že to na těch rtech funguje. Vy to nanesete, ty rty krásně zvláštní, připraví to na rtěnku, pak stačí jenom ty rty otisknout do ubrousku, nanést tu rtěnku a opravdu ta rtěnka vypadá na tomhletom balzámu skvěle. Na to, že to stojí asi kolem 30 korun, tak podle mě vůbec není diskuze o tom, že to je kvalitní a dobrý produkt. Pak mám tady ještě jednu specialitku z Říma, kterou jsem zapomněla uvést v minulém videu a byla by to velká škoda, protože je to Beauty Water od značky Caudalie. Je to taková jakoby vodička, něco ve smyslu takových těch minerálních vod, kterou se osvěžíte, ale tady tahleta obsahuje výtažky z mnoha bylin a má i takový jakoby vyživující efekt pro tu pleť. Hodně atypicky to voní, jdou v tom opravdu cítit ty bylinky. Myslím si, že to bude takové love or hate, že někomu to opravdu jako sedne, ta vůně, a někdo to bude úplně nesnášet. Takže nevím, jestli je to úplně vhodný jakoby na nákup přes internet, protože v Česku se to koupit nedá. Ale mám dojem, že to jde sehnat na Filunik. Pro mě to je love, jednoznačně ta vůně, protože já miluju bylinky a jsem prostě bylinkovej jako maniak už nějakých pár let, kdy jsem v tomhle biznesu dělala a naprosto nepopsatelný je ten efekt, kdy to hrozně příjemně chladí a mám pocit, že v tom je i máta, jo přesně tak, je tam i máta, takže ta máta udělá takovej chladivý efekt, ty další bylinky mají takový jakoby osvěžující, rozzařující efekt. Podle mě naprosto ideální věc i na cestování třeba do letadla, kde je suchý vzduch, nebo když děláte v klimatizaci a je tam tím pádem suchý vzduch. Naprosto ideální záležitost na dovyživení pleti přes den, aby vám nepřesychala. A poslední věc péče, kterou tady mám, je tato nádherná Sara od Clarins. Já jsem ji vlastně dostala k nákupu velkého objemu produktů v Sephoře. Je to skvělá sada, je to v podstatě cestovní sada, nejsou to žádné vzorečky, ale jsou to už jakoby cestovní velikosti balení. Ty krémy, které tam jsou, tak mají 15 ml, což není úplně málo. A pak je tam nějaký ještě Beauty Flash Balm, který má 5 ml. Takže je to docela hodnotná sada, je to v takové krásné, jakoby lněné taštičce.
Já to zatím ani neotevřu, protože je dost pravděpodobné, že až tady bude 1000 odběratelů, tak to bude jeden z kousků, který budu dávat do giveaway. A já bych šla teda rovnou na krémové produkty z dekorativky. První tady mám Iris Paste od Benefitu, což je korektor, který je jakoby takhle daný v kelímku. Určitě tento produkt spousta z vás zná, protože to není žádná novinka. Vypadá to uvnitř takto. Je to takový hodně krémový, dobře se s tím pracuje. Nemá to teda moc vysoké krytí, ale co se mi na tomhletom korektoru líbí, že on je v podstatě perfektní na kruhy pod očima a na právě projasnění pod očima. Já ho mám v odstínu 2 médium a on je takový malinko jakoby naoranžovělý, což právě potlačuje ty tmavé kruhy pod očima. Takže za mě jednoznačně skvělý produkt z parfumerie. Dlouho jsem toužila vyzkoušet i nějaký dobrý make-up z drogerie, který by matoval, a došla jsem na tento Dream Matte Mousse od Maybelline. Zatím jsem ten make-up netestovala, takže uvidíme, jaký bude. Podle té textury a podle toho, jak jsem to jakoby rychle vyzkoušela, ten finish na ruce, tak bych řekla, že by mohl být dobrý, ale ve finále to stejně ukáže až potom ta praktická zkouška, kdy opravdu si ten make-up nanesu a budu ho mít na sobě celý den, takže 100% uvidíte v nějaký recenzi. U make-upu ještě chviličku zůstanu a mám tento Sephora Tint Infusion, což je takový velice tekutý make-up s kapátkem. Vypadá to asi takto. Ten make-up obsahuje, myslím si, že obsahuje olej, proto jsem se ho i trošku bála. Měl by být 12-hodinový, dlouhodržící. Já jsem předtím, než jsem se ho teda koupila, tak jsem ho vyzkoušela ze vzorečku a byla jsem docela překvapená, že na mojí masné pleti držel poměrně dobře. Což teda nebývá typické u mě, když to bývají make-upy s nějakou, dejme tomu, olejovou složkou, dalo by se říct. A tento byl pro mě příjemným překvapením, takže já ho můžu určitě doporučit. Je to make-up, který má takové lehčí až střední krytí, dá se ale i trošku vrstvit a myslím si, že je skvělý a vhodný právě teďko do toho teplejšího počasí, který už začíná, že na sobě nemáte žádnou brutální těžkou vrstvu. Takže za mě bych řekla slušný produkt na to, že stojí něco kolem 400. V březnu vyjela Sephora s touhle cushion řadou, která obsahuje rozjasňovač, tvářenky a nějaké matné rtěnky. Já tady mám nějaký první zástupce, který jsem ulovila hned první den, když to Sephora naskladnila. Za mě je teda ten rozjasňovač opravdu krásný, tady to můžete vidět, je to takový opravdu hezký šín, není to úplně nic brutálního. Co se mi na tom ještě líbí, tak je ta textura toho produktu, protože vy to nanesete v takové tenké vrstvičce, můžete to ještě jakoby trošku vklepat prstama, aby se to malinko jakoby rozblendili, ale ono to potom se nádherně do té pleti vstřebá a zaschne to a nehne se to. Což pro mě, teda jakoby pro masnou pleť, je obrovská výhoda a já tady ten rozjasňovač považuji za velice povedený produkt. Navíc vám zanedlouho ukážu i druhý rozjasňovač, který tady máme ještě položený od Benefitu, který je mu hodně podobný. A pokud zvážím, že tohleto stojí 350 korun a Benefití rozjasňovač v krémové podobě stojí někde kolem tisícovky, tak pro mě potom asi není úplně co řešit. Teď, ať dotáhneme ten cushion, tak vám ještě ukážu tu tvářenku, jak vypadá. Já ji mám v odstínu, hned vám řeknu, Milkshake 02, což je taková mléčně korálová. A opravdu vypadá nádherně a opět ten efekt je podobného charakteru, jak u toho rozjasňovače, že vy to vlastně nanesete, vklepete nebo rozmažete. Ono to hezky do té pleti se vpije, zaschne to. A dělá to, ještě když to takhle rozblendím, tak dělá to opravdu velmi, velmi přirozený efekt a na takovéto lehké letní líčení podle mě je paráda. Třetí z cushion produktů je tento Matte Lip Cream. Já ho mám v odstínu Wonderful Rosy, což je taková světlá růžová. No, je to jako popsáno jako matná rtěnka nebo matný lip cream, ale úplně matný to není, nepočítejte s tím.
že by, já vám to hned ukážu, že by to prostě nedělalo žádný transfer, že když si to na ty rty dáte, takže by to prostě zaschlo, pěkně se to jakoby uzavřelo a už se to nehlo. Takhle to prostě není. To jako, pokud máte ten dojem, že budete mít matnou rtěnku, takovou neslíbatelnou typu, co třeba vyrábí Dermacol, nebo co vyrábí spousta high-end značek, nebo má to i Sephora a jakoby v těch lipstainech, jakoby to je ta varianta, která ten transfer nemá, ale takhle to mám na ruce, ty barvy jsou teda nádherné, já mám ještě další barvy, ty potom uvidíte v dubnových nákupech a novinkách, tuhletu jsem si pořizovala jako první. Tak uvidíte teď, že když do toho jako šáhnu, jo, tak prostě ten transfer tam je. Jo? Pokud teda od toho očekáváte, že by se to nemělo hnout, tak pak to nebude produkt pro vás. Pokud vám vadí matné rtěnky nebo takové ty lip creamy, lip stainy, které dáte na rty, oni se potom jakoby uzamknou, stáhnou, vysuší a vás to štve a vysušuje vás to, pak je tohle dobrá varianta. Tak a já jsem tady s tím slibovaným rozjasňovačem od Benefitu, o kterém jsem hovořila vlastně v souvislosti s tímhletím kušnem od Sephory. Ten Benefitní rozjasňovač se jmenuje Girls Meet Spell a pro mě teda je mnohem hezčí než ten široce propagovaný Wake Me Up. Rozdíl v nich je asi takový, že Wake Me Up je více dostříbrná a je v takové té tuhé tyčinkové formě, kdežto tady tenhle ten jakoby vytláčíte skrz takové jakoby sítko ven a je to krém, který je svou texturou hodně, hodně podobný tomu Sephořímu, respektive asi je to naopak, on ten Sephoří je podobný tady tomu Benefitímu. Řekla bych, že to bude takový trošku jakoby v uvozovkách dupe, ta Sephora vůči přesně tomuhle tomu Benefitu. Což jako na jedné straně mi sympatické není, na druhé straně je mi na té Sephoře sympatické, že ta kvalita těch produktů je prakticky identická. Vidíte, že i ten efekt na té ruce je hodně, hodně podobný. A když jsem je zkoušela mazat vedle sebe, tak tenhle ten Benefití je trošku zlatější než ten Sephoří. Ale žádný jiný podstatný rozdíl v tom není. Textura je podobná, ten princip toho produktu, že to namažete, ono se to jakoby trošku odpaří a vcucne se to do pleti a pak se to tam drží dobře v té pleti, tak je úplně stejný. Takže za mě, pokud si máte vybrat produkt za 1000 nebo za 300, tak je to asi poměrně jako jednoduchá volba, nehledě na fakt, že té Sephory je 20 ml, a Benefitu je 12 ml. Takže pokud teďko jako zvažujete nad tím, že tohle to je 3x levnější, tak vlastně je to 6x levnější. Asi není o čem, ne? Pak mě teda tady v Sephoře v Letňanech Verunka ukecala na tuhletu Too Faced Nude Beach rtěnku, která je krásně krémová a je to taková prostě úplně ideální nude s nádechem do růžová. A řekla bych, že naprosto úžasná každodenní rtěnka. Navíc pokud třeba máte rády Yves Saint Laurent růž Volupté, tak bych řekla, že texturově je to docela jakoby podobný. Tohle je méně gelovitý, je to takový, bych řekla, malinkato hutnější. A i to hezky voní, teda musím říct. Skvělý, takže to se bude dobře nosit, ještě to výborně voní. Za mě opravdu nádherná barva. Rychlou odbočkou na štětce, mám tady dva štětce ze Sephory, ten jeden je Pro Airbrush Concealer 57 z té profi řady. Ještě jsem ho neotevřela ten štětec, ale nechala jsem se s ním malovat Sephoře a je naprosto úžasný, heboučkej, příjemný, takže za mě jednoznačně ano a myslím si, že to je bezvadný štětec na korektor. Druhý je Precision Powder Shadow 61 z té standardní řady. Těm novým štětcům, co budou mít jakoby teďko, nebo co teď naskladňu, tak jsem se ještě nedostala, ale už tam mám jeden vytipovaný na obličeji. Tady tenhle ten jsem si vybrala, protože jsem chtěla nějaký trošku užší štěteček, než je klasický blending brush a chtěla jsem něco, čím se hezky trefím jakoby do záhybu víčka. Tohle to by to mělo plnit, takže uvidíme. Takže jdeme rychle na oční produkty, já tady mám pár kousků a hned začnu Sephorou tušničkou na obočí.
Tu určitě ode mě znáte z videí. Je to tuška automatka v odstínu 05 Neutral Grey Brown. Naprosto úžasná studená hnědá, hodná jak pro blondýnky, tak pro světlejší brunetky. Za mě absolutně nejhezčí hnědý odstín na obočí ever. Prostě lepší jsem neměla. Dále k nákupu od Urban Decay jsem dostala tuhletu Glide On 24 Hours Pencil v odstínu Invasion jsem vybrala, což je taková šedo-černo, taková zajímavá barvička, podle mě skvělá na každodenní použití. Záměrně jsem tuhletu tušku neotvírala, protože to bude podobný případ jako s tím Clarancem. Ta s největší pravděpodobností taky půjde do nějaké giveaway při tisícovce odběratelů. A jdeme dále. Já mám tady teda ještě tušku 05 Deep Green z té nové kolekce od Sephory, což jsou takové gelovité voděodolné tušky na oči. Jsou to automatky, což strašně kvituju, že se to nemusí strouhat. Ta manipulace je s tím super jednoduchá. Navíc jde to, nemusíte vůbec tlačit, prostě ta tuška jako jde úplně sama. Ona se zhruba tak za minutku uzavře, zaschne a už se nehne. Naprosto báječná záležitost, mám to vyzkoušený, funguje to i do waterliny, takže vím, že tam jsou ještě nějaký odstíny jako hnědý, černý, námořnická modř, takže pokud se vám jakoby líbí tento typ tužek, doporučuji i do waterline. Tak nad tímhle se nebudu dlouho vykecávat, tohle jsou klasický černý linky ze Sephory, které já používám už hodně dlouho, jsou v nevoděodolné variantě a se štětečkem, což jsou moje úplně nejoblíbenější, takže jsem si je zase koupila, doporučuji. Ještě jsem si doplnila Gimme Brow od Benefitu, které mi už došlo a já mám ten odstín, ten světlejší, Medium Light, pro mě absolutně nejlepší fixátor na obočí, co je. Samozřejmě je drahý, takže pokud jako je mi líto peněz, tak jdu do drogerky a kupuju si L'Oreal, ten Plumping Brow Artist, já nevím, jak se to jmenuje dál, ale tady tenhle ten je naprosto, asi bych řekla, jako nejlepší. Ale tenhle ten je naprosto nejlepší, co se dá tady prostě koupit, takže pokud máte pocit, že to potřebujete nebo chcete, za mě určitě nejlepší. Další kousek, který jsem si pořídila v drogerce, tak je The Falsies Push Up Drama maskara od Maybelline. Má to takový ten klasický syntetický kartáček s malýma štětinkama, což by mi teoreticky mělo s mým typem řas, které jsou 0,0 nic, vyhovovat. Ale uvidíme, jaká bude ta náplň, protože to bývá kamen úrazu velice často u mě u řasenek, protože pokud řasenka má nějaký těžší složení, řasy se mi ohnou takhle dolů a můžu jí domů se přelíčit. A můžeme jít na tu nejpopulárnější část a to jsou paletky. Ještě než popadnu první paletku, tak bych ráda upozornila na tento bronzer z drogerky. Je to Astor Skin Match Forever Bronzer. A musím říct, že mě docela dost překvapilo, že jsem našla v drogerce takhle slušně vypadající bronzer. Nehledě na fakt, že dole v tom je ještě zrcátko a je tam takovej, bych řekla, docela použitelný štěteček, když jste třeba někde na cestách. A hned vám ukážu i odstín toho bronzeru. Jsou tam jakoby čtyři části. Myslím si, že ta nejsvětlejší jako se dá použít úplně na takové ty hodně, hodně světlé typy. No ale když to takhle hezky smíchnu, tak vznikne taková, bych řekla, středně hnědá, ani extrémně teplá, ani extrémně studená. Takový, bych řekla, rozumný střed, který asi využije každý, když se opálíte. Takže za mě, a to, že je to z drogerky za 200, tak to vůbec není špatný produkt. Má to takovej hodně hezký, hladký saténový finish, takže pro mě docela překvapení. No a abych to tady dlouho nenapínala, tak jdem na ty paletky. První miláček je tato La Flushed paletka tvářenek od Too Faced, kterou já teda úplně zbožňuju. Vypadá takto. Je to nádhera. Všechny ty barvy, které tam jsou, tak jsou nositelné. Je tam 6 barev od teplejších tónů po studenější, od bronzovějších po růžovější, takže použitelná úplně pro každého.
A jak to vypadalo, že vůbec ta paletka už nebude, já jsem kupovala jeden z posledních kusů, tak jsem si nedávno všimla Sephoře, na to, že je to teda limitka, tak jsem si všimla Sephoře, že ještě něco doskladnili. Pokud máte zájem, tak ta paletka by teda ještě měla být někde k dispozici. A je k dostání za základní cenu 990 korun, ale samozřejmě v Sephoře bývají nejrůznější slevy, takže si odchyťte nějakou slevovou akci a já jsem ji kupovala někde kolem 700, což mi za 6 tvářenek od Too Faced vůbec nepřipadá jako špatné. U tvářenek ještě chvilku zůstanu, já jsem si pořídila tuhle paletku od Gwen Stefani, kterou určitě všichni už tady na YouTube znáte, je to klasická taková tvářenková paletka. Jeden ten odstín, to je Angel, by měl sloužit i jako rozjasňováč. Jsou tady odstíny, sami vidíte, od teplejších po studenější, něco je matného, něco se šimerem. Je to hodně variabilní paletka. Já si myslím, že já jsem ji úplně nepotřebovala, protože mám tvářené kupu. Ale opravdu ty odstíny jsou krásný, použitelný, variabilní a bude to skvělý na cestování, že nebudu muset sebou vést několik barev tvářenek, ale vezmu si prostě tuhle paletku. Takže za mě pecka. Jdem na oční stíny. Já jsem si pořídila od Urbana Naked Basics, což je tady ta malá paletka matných stínů. Já mám teda Naked Basics 2, ta už je taková hodně vykotlaná, vidíte, že tady už jsem na pánvičce. Ale jak můžete vidět, tak ty paletky jsou si docela dost podobný, akorát tady ta Naked Basics má černou a má tam takovou trošičku výraznější hnědou. Tahle je laděná do takových studenějších tónů, tahle v té barevnější části má trošku teplejší tóny. Pro mě osobně je malinko barevně zajímavější ta dvojka, ale prostě pořídila jsem si tu jedničku. V březnu jsem obohatila svoji sbírku i o tuhle nádhernou paletku od Too Faced, která se jmenuje Boudoir Eyes. A jsou v ní takové krásné neutrální odstíny, jak matné, tak se šimerem, včetně černé barvy. Musím říct, že jsem to opravdu nevydržela a stáhla jsem do té paletky ještě než jsem vám ji ukázala, protože ty odstíny jsou opravdu na každodenní použití. Hrozně se mi líbí odstín Fashion a Classic tady z těchto těch větších, protože jsou to odstíny, které se dají použít i jako rozjasňovač. No a v zásadě tady ty tři matné malé odstíny, ty jsou úplně úžasné na každý den, protože jsou takové hodně studené, takže pro mě úplně skvěle použitelné. A i ty odstíny se šimerem jsou nádherné, například Lab Dance je taková studenější, hnědošedá. Řekla bych možná malilinkatou nepatrnou kapičkou fialové. Ta paletka za mě absolutně nemá chybu, stojí normálně 990 korun, mám ten pocit, a já jsem ji taky sehnala v nějaký akci, takže za mě pecka. A to nejlepší nakonec, to je Vice Palette XX Reloaded, což je naprosto uchvatná paletka, která má v sobě takovýhle nádherných 20 barevných odstínů. Mně se teda líbí, že jsou tam nějaký zástupci neutrálních odstínů, ale ty barvičky, které tam jsou, jsou naprosto skvělý. Já jsem s tou paletkou dneska nalíčená, ty stíny jsou nádherně pigmentované, mají hezkou texturu, a většina z nich je takových jako máslovitých, dobře se s nima pracuje, dobře se ty stíny blendí. Já nemám jedinou výtku vůči této palece. Přijde mi, že i ty matné odstíny, které tam jsou, mají nižší prášivost, než například je v těch Naked Basics. Za mě teda je to produkt, který se úžasně povedl. Pokud na tuto vajsku narazíte, tak ji doporučuji. Kupte si ji, pokud toužíte po nějakých barevných stínech. Určitě s tím chybu neuděláte. Myslím si, že většina těch odstínů, ač to na první pohled vypadalo divoce, tak skutečně použitelné jsou. No a ta pigmentace prostě jako k tomu absolutně není co dodat. Jo, to je jeden skvost vedle druhého. Úžasná paletka. Ještě zopakuju, že kromě YouTube mě můžete sledovat na Facebooku jako Hana Pelican a nebo na Instagramu úplně stejně jako tady, jako Pelican Beauty. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, tak mě potěšíte lajkem a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!